Jmenuji se Tráva. Jan Tráva. Jsem guma, furťák, lampasák nebo zelený mozek. Prostě voják z povolání, no. Teda bejvalej. To se nesměju, že by to byla sranda nebo že bych byl debil. Ale ze 2 kilometrů se mi neodevřel padák. Přežil jsem to, ale od dopadu mívám takový nekontrolovaný záchvaty smíchu. No. Prej si to může samo upravit třeba po nějakým mnohem větším šoku. Dneska mám nadporučíka u letectva, ale už nelítám. Ale k tomu se ještě dostaneme. No a teďko dělám správce expozice ve Vojenském muzeu ve Kbelích. Docela mě to pořád po těch letech nebaví. Těžká nuda, no. Dneska mám jeden z dalších nudných úkolů. Převést Pragou V3S s hydraulickou rukou přistávací modul rakety Soyuz. Z jednoho hangáru do druhého, no samozřejmě. To bude hardcore teda. Nuda jako každý den. Nazdar Jendo! Nazdar Bohouši! To je Bohouš Lebeda. Můj kámoš z vojenské školy. Na Doupově jeho UAS přejel tank, vylez sice bez škrábnutí, ale od té doby zase docela divně mluví, no. Tak ho preskli do muzea. Naštěstí ne jako průvodce, viď ty bejku? Nech si říkat, prej ti mám pomoct převést tu plechovku, ale pokud vím, tak ta kravina je kulatá a valník na vejtřasce je placatej. To nebude žádná sranda. To je proti fyzice, já vím. Co navrhuješ? Stavil bych se v autoparku u Standy. Ten rád poradí, protože si ví rady vždycky. Abyste rozuměli, Standa je OPčko. Ale k tomu se ještě dostaneme. Abyste rozuměli, tak věta, k tomu se ještě dostaneme. To je taky tik po tom jeho seskochu. Hodnej. Takže Standa je OPčko. Občanský pracovník, tedy neguma. Celým jménem Standa Chrobák. Dělal v Letňanech v Letovu letadla a v Avi nákladáky. Protože si ví rady opravdu ze všim, jo, tak a rád kutí navíc. Tak dal dohromady pár věcí Sávě, pár Salbatrosu. Výsledkem byla 30-tunová nákladní Avie s valníkem, s hydraulickým čelem a podzvukově lítala ve 200-kilometrový vejšce. A dokonce dvakrát přistála, po každý v paneláku. A protože jezdila na plyn, tak to vždycky vyšetřili jako výbuch plynu. Protože Standa po každý včas vyskočila, splynul s davem a zmizel. Ale k tomu se ještě dostaneme. Přestaň už kecat a jdeme za Standou. Je úterý a on půjde do prtiky. A my to bez něj nestihneme převést. On si bude chlastat a my dostaneme od náčelníka flastr. A navíc ten Soyuz zůstane bez dozoru, bez domáči nám ho odvezou do sběru, stejně jako to dělo a 2 letadla. No jedno letadlo, druhý jsem prodal já. K tomu se ještě dostaneme. Jdeme. Ještě jsem zapomněl říct, že Standa je vlastně Stano, protože je Slovák. A tím pádem z nás tří mluví nejvíc divně. Ahoj Stando, co vyrábíš? Čistím si nechty. No nevím, či je to bahno, alebo hovno. Gráš? Čo je hovno? No já jsem si vravel, čo by mi bahno v ryti robilo. Čo zháňáte, indioti? Máme převést vejtřaskou přistávací modul Sojuzu z jednoho hangáru do druhého, ale modul je kulatej a valník je placatej. To je proti fyzice. No k tomu se ještě dostaneme. No či je valník placatý a modul gulatý, musíte na valník napchat volačo, v čom ono ten modul bude jako guločka v jamočke. Ty seš genius. Takhle chytrej jsem taky, ale
Co? Mám tu takú starú cisterňu, je z jednej strany jej placata a z druhej akoby do nej volaču najebalo. Je taká akurát pre prevoz toho gulatého ono nezmyslu. No, sú v nej voláké chemikálie a nikto nevie, čo je to za šbrnda. Ale k tomu sa ešte dostaneme. Prestaňte kecať a jdeme to naložiť. Nechci tady zestárnout. Já si musím vypít, sakra. Pome Žilina, dávaj v nohy. Nacúvaj s tým ono autom popri toho plecháča. Mám tam tu nádrž zababušenú. Dobrý. Výborný. Chcípni to. On myslel vedle tý plechový boudě. A ty si rozsechal půlku typizovanýho vojenskýho kulturáku. Dělal jsi vůbec řidičák. Na rozdíl od tebe dvakrát, vole. A dobré vodí, já už jsem do toho ono kulturného 3 razy najebal. Možno preto sa takto rýchlo odporúčal. Tak teraz nalož tú cisterňu a pomaly, nech nevybehne všetko, čo je dnu. Ty vole, z čeho je ta nádrž? Nikdy jsem nic podobného neviděl. Vždyť se to na vytřasku sotva vejde. Ale k tomu se ještě... Ne, to tam nedostaneme. Navíc je to plný sraček a nikdo neví, jakých. Ale ta půlkulatá prohlubeň je dobrá. A co je tohle, co znamenají ty obrázky tady? No jsou pekné, ne? Taky originálnu. Nevím, prečo někdo na cisterňu maluje takéto one. Poznal jsem maliara v Popradu. Poprad, posrat, pochcat. Už to naložte. Je to tam? Teď přistávací modul. To je modul? Ty kokot. A je čudné, že do té cisterně pasuje celkom presně. Ty, já už vím, co do něj najebalo. Takže ta cisterňa bude asi ruská. Ty jsi geniální. No, konečně je to na valníku. Kuchařka je v nízdě. Ukaž, podívám se dovnitř. A já se pozrím, ukaž. Ještě, že to má víc okýnek. Jak to, že jsou uvnitř skafandry a všechny ty srpetičky. No, má být nějaká výstava, tak to asi vybavili. Aspoň chtějí, aby to nějak vypadalo. No. Vždyť jinak je to hnusná koule a nic na tom ke koukání není, ne? No mi nevrav, že se tam mestě traja ľudia. Alebo že v tomto skafandri bol Remek. Tenkrát asi jo. Dneska by se bolševik nevešel do plachty v Otávě. Hele, je to otevřený. Než to převezem, tak můžem zkusit, jestli se tam vejdeme. Jasně, ukaž, já se napchám do skafandru. Hele, tenhle pocit znám ještě z doby, kdy jsem lítal. Mám takový mrazení v zádech, člověče. Ale k tomu se ještě dostaneme. Jestli nás Jirino nachytá, tak poletíme, ale z muzea na dlažbu, to bude mrazení v zádech. A čušaj už a oblíkaj se ty. Oskušáme a půjdeme si vypít, no. V krčme porozpráváme, že jsme kozmonauti. No hele, sice už sedím, ale teda moc pohodlí tady není, co? Počkej, ještě helmu. Hotovo, tak polezte. Já si v tom připadám jako včela. Máš helmu opačně, takže mi připadáš skôr jako kokot. A já si tu sadněm? Joj. Ale komu to ruply nervy? Ještě, že máme helmy. Já ještě ne. Co jsi to žral? Tak jačí? Panové, sedíme. Vyšli jsme se všichni. Ale takhle namačkaný bychom nedoletěli ani do Holešovic. A to máme ještě otevřený dveře, já mám venku ruku a nohu.
A já už mám škafandru jako v zaprděnci. Ježíš, tak já to zavřu, no. Tak a je to všechno tak, jak má být. Stejně si tenhle do vesmíru neumím představit. Taky si neumím představit, který debil nezabrzdil tu vytřesku. Koukněte z okýnka. Všechno se hýbe, takže jedeme. Jaj? A já navíc vidím z okýnka, že tu najebeme do stojanu s leteckým benzínom. Není možná, aspoň se slibou zajíkla. Stojan dobrý. Horší by bylo urazit stojan a pak narazit do skla. Panenko, mám blízka, my letíme nahoru. A zrychlujeme. Ale a k tomu ještě navíc, ty vole, já mám fogla 3 cm dovnitř, to je přetížení. Já jsem to asi udělal pod sebe. Nie potřeba do skafandru, já těž, už ako jsem si sadal. Jak se to letiště vzdaluje? Jaký letiště? Já už vidím půlku Evropy. Začínám vidět hvězdy. Jaj, ty kokot, Slovensko má druhého kosmonauta, ale nikto sa to nedozvie. Odhodili jsme první stupeň. Vejtřaska padá v plamenech dolů. Teda, pokud je to vejtřaska. Ona tě to sranda přejde a zjistíš, že ty obrázky na té cisterně srozsvítily a ještě debilně blikají. Ježíš, co je to za kravina? Ještě z něj voláky antény vyběhly. No tak už jsem si naložil do trioly taky. Asi mi to v tom šoku uteklo, nebo co, ale k tomu se ještě... Moc velký šok to asi nebyl, když furt meleš ty tvoje kraviny. A já začínám být v šoku, protože přestávám vidět normálně a dělají se mi mžitky přerlačivé. Lebo ti hovno vyběhlo do helmy. Pánové, jsme ve stavu bez tíže. A to není všechno. Ta cisterna, o který nikdo nic nevěděl, bude asi vyrobená jinde než v Rusku. Nejen, že ty obrázky svítějí a blikají a vylezly z ní antenky, ale ještě má nějaký svůj pohon a navíc sama ví, kam letí. No, aspoň někdo ví, kam letíme. A taky zrychlujeme. Hovno mi zajelo z helmy až do boty. A vy dva máte protahlý ksichci o 30 centáků. A ty vyzeráš jako hovedo. Máš rýpak jako klepadlo do pekla. Zbohom moji, jdem od vás. Neublížil jsem. Koukněte z okýnka, to je pohled. Země. Země. Ještě kus vyběhnul. Ale neva. Už v druhý botě. A proč se vraví modrá planeta, však nie je modrá, je celá dojebaná. Aha, a to už je měsíc. A my si tam letěli týden a my jsme tady za pár minut. Aspoň si můžete spočítat, jakou kudlu letíme. A to taky vysvětluje ty vaše protažený držky. Otváram helmu, či je tu vzduch. Ne, nedělej to, nedělej. On to udělal, ale k tomu se ještě... Tak co, je tady nebo ne? No troška smrdlavý, ale já si hej. Rup. Tak ukaž, otvírám. Je tady. Bacha, taky otvírám. Nelekněte se, kdyby něco vyletělo. To je největší výhoda stavu bez tíže. Když se poděláš, nemusíš si utřít prdel, ale stačí si utřít helmu. Pozri, co jsem našel. To jsou vrečka s kosmickým jedlom. Jaj. A já mám pod skafandrom v monterkách ještě parenicu a oštěpok. Můj brat Bača mi poslal. To bych pak rád ochutnal. Na dovolený v Tatrách se mi to nepovedlo. Ty to tam mají na každém krachu.
No, ale my jsme chtěli parenicu a oštěpok ochutnat hned po vyrobení jako odbači. Ale k tomu se ještě dostaneme. A čo, štěněňa šli bačou alebo čo? A našli, ale šli jsme v hrozným vedru z kopce do kopce, z kopce do kopce. A když jsme tam došli, tak mu říkám, že jsme jako z Prahy. A jestli nemá na ochutnání parenicu. A on, že teda má, ale že nedá. A já říkám, počkej, tak jako... aspoň oštěpok, a on, že prý taky má, ale že nedá, no. Tak jsme šli nasraný jako z toho kopce, do kopce, z kopce, a když jsme byli na kopci, tak on řve, Česi, pojďte sem, pojďte, tak jsme šli zpátky zase z kopce, do kopce, z kopce, a když jsme tam došli, tak on říká, ještě mám aj korbáčiky, ale taky nedám. To jsi tak vymyslel. Jo, ale k tomu se... Šíkokot. Máš štěstí, že jsem připoutaný. Já čo keby si nebol. No, tak bych byl nepřipoutaný. Zatímco se hádáte jako haranti. Já jsem ochutnal tu kosmickou stravu a asi bude prošla. Chuťově rozhodně nic moc. To asi nebolo jedlo, teda možno bolo, ale tak včera nebo předvčerom... Co to máš? No toto vrečko som mal na hadici, čo mi gryti vedie. A keby že si ju napojil, tak by si nemal gaštany v helme. A čo zabil ti dobytko? Hele, mrkněte se z okna. Rudá planeta. Ty kokoť, to je Mars. A zpomalujeme. A rozblikala se zase ta cisterna. Asi poznala, že je doma. Takže je to marťanská cisterna. Jaj. A já len tak 20 rokov sa tá povalovala na dvorku, navyše mi raz rozprávala sa s mobilom, raz so mnou. Fakt? A to ti to nebylo divný? Proč si něco nekráknul? Alebo som myslel, že sa mi to sníva, tak však vieš, aký som ja ožran. Nikto by mi neveril, no. Ty by si uveril, že sa cisterňa ABCD učí. Ale tak to je hustý. To je pro silný nervy a pořádně otrlý nátury. V jednu chvíli naložíš kravinu na vejtřasku a za pár minut seš kosmonaut a seš jako první na Marsu. A ještě tě veze marťanská cisterna, která se 20 let učí ABCD. Aniž bys jako chtěl, hele, zažil někdo z vás větší nářez? Já? Zapil jsem prášky na spaní. Šaratici! No a když se stretním s Marťanom, budem mať skafander plný kosmickej stravy. Ani mi to nepřipomínej, ty hovado! Pánové, ale evidentně přistáváme, ale k tomu se ještě dostaneme. Na Zemi sa všetci dohadujú, či na Marsu je voda, lebo nie je. No a já už viem, že tu najebeme do rybníka. Ježiš, držte sa! Ups! Tak to by bolo. Pozri, aj voda je tu červená, ty kokot. Chápete vůbec, že jsme první lidi na Marsu? Hele, jestli sem ze Země někdo dokoukne dalekohledem, tak se těším na ty titulky v novinách, ty vole. Tam bude, na Marsu je tráva, lebeda a chrobák. Ale k tomu se ještě dostaneme. A nebo tam bude lebeda a dvě hovada. Alebo Slováci jako první dobili Mars. Kosmonaut Chrobák zadovážil na rudou planetu trávu a lebedu. A jste v ryti. No, tak teď je nejvhodnější chvíle na hádku. Ale asi vám nedochází, že jsme na Marsu, ale nemáme se jak dostat zpátky. No, takže žádný noviny titulky nebudou. Nikdo neví, že jsme tady, že jo? A na letiště jenom vyhořela benzínka, muničák a všichni si jako obvykle myslí, že tráva, lebeda a chrobák dřepě v putice a lejou si pivo do ksichtu. Ale k tomu se ještě dostaneme. Počujete ten zvuk? Já nic neslyším. To znamená, že to bude jeden zeslyšitelný zvuk. Ultrazvuk, infrazvuk, nebo hukot v chládě. Já taky slyším nějaký bzučení. Jaj. Chalani tu pod oknom mám Marťana. Ty kokot nevyzerá velmi kamarádsky. Já nevidím, jak vypadá. Jo, popiš nám ho. Vyzerá jako můj starý otec. Takže je starý? Má vrátky a bílý vlasy? Ne, nemá nohy jako můj starky.
Má iba také, že elektrické kolesové kreslo, ale má väčšmi kolies a voláky pásy, či čo? A co oči, jaký má oči? Ako môj starky, také silné okuliare, zazera ako kokot a dvíha hore a dole umelú ruku, rovnako ako kokot môj starky. Vylezeme ven, bude dobrá a bude s ním řeč, anebo je debil a dáme mu nakládačku, teda pokud je tady sám. Dobrý, tak si zavřete helmy, připněte si tašky s kyslíkem a hlavně si rozepněte pásy, nebo se daleko nedostanete. Otváram východ z modulu. Opatrně, nemáme schůdky. Je to malý krok pro člověka, ale moc velký pro mě. Zase jsem se posral. Jsou tu schodíky. Tak to jsme minuli asi něco hořícího, jak to kolem nás proletělo, protože vejtřaska je na svém místě. Aspoň máme vozítko. Teď se vyprdni na vejtřasko, jdeme omrknout z toho Marťana. Je tu malá priťažlivosť. Cítím, ako sa mi v skafandri všetko humpála. Aha, tam je môj starký Marťan. Přicházíme v míru. Čo to trepeš, kokot, v sojuze, nie? Však to nie je mír, to je sojuz, ty kokot. Sám seš kokot a na jiný to svádíš. On myslí, že mu nejdeme oblížit, Magora. Hele, asi neslyší furt hrabe pazourou v tom červeném prachu, ale k tomu se ještě dostaneme. Ako můj starký, počkaj, něj to azda on. Štefan, ovce ti utěkají. Nič, toto by počul. Ty seš debil, co by tady dělal tvůj dědek? Co by tady dělal, já bych se už nedivil, včera jsme si to sami říkali my a teď jsme tady. Štefan. Starky můj, to není on a už nerve. Prdne mu v kouli a usmaží nás laserem nebo nás nacpe do zkumavky. Evidentně nás ještě neviděl. Hele, jdu pomalu k němu, jo. Kdyby na mě zaútočil, bez milosti se na něj vrhněte. Či je to můj starky, daj mu toto. Vybral jsem z gati oštěpok a parinicu. Tvůj děda by na něj nezautočil, ne? To by si sa čudoval, je to kokot. Přicházíme v sojuzu a v míru. Mám oštěpok a parinicu. Otáčí se a zvedá pazouru. Naděj! A hlavu ti roztrepem, ti hovedo. Já jsem tě za každým varoval, vravil jsem ti, že ještě raz tě stretnem, dobijem tě, svíňar. Koukej se, kam látíš, dvě si dal mě. Tu máš, Štefan, tu máš. Nechte ho, když už je na kusy. Vidíš, že to není volné. A navíc jsem řekl, pokud na mě zaútočí, teď on si chtěl jenom do báglu uložit tady ten červený kamínek a vy ho tady rozmlátíte do sraček. Ale k tomu se ještě dostaneme. Je to marťanský robot. Organismus by rval bolesti a krvácel by. Tenhle ani nepnul a teče z něj volej. A kolku takýchto oných tu může běhat? Stovky alebo tisíčky? Ale odhadem tak 3 nebo 4. Hele, ten tvůj Štefan, který ho si roztřískal, je sice ze země, ale určitě ne z Popradu. Jasně, tady má americkou vlajku a nápis Marine USA. Roztřískali jsme americkou sondu. Ještě, že nás nezbadala, poslala by domů video. No právě, vy kreténi. Všichni by si dozvěděli, že jsme tady a dostali by nás domů. Takže musíme najít jinou, ovšem fungující sondu, aby nás vyblejskla. Ale či se bude podobat na starkého Štefana? Znova ju dokaličím, či chcete, alebo ne.
Mám takový zvláštní pocit, že ti děda Štefan něco proved. Podle toho, jak mláčil do toho robota a vlastně i do mě, tak ho děda nejspíš skvaltoval už v předškolním věku. Nie, mlátil ma to hej, ale nikdy ma neumaciaval, to nie. Ale keď jeho brat zomieral, všade rozprával, že mu brat zomiera na AIDS. Ale on mal volaču na mozgu. A proč Štefan říkal, že jeho brácha má AIDS? Že vraj aj zomri, aby mu ženu nikto netrtkal. Už sa nevydala, chudák. Je pěkný hajzl, ale měli bychom se už nějak pohnout. Rád bych tady ještě víc zestárnul. Ale neboj se, v kosmu se stárne pomalejc. Jestli tady s Kejstem tak na 2 roky, tak se vrátíme jak svazáci. A čo s tím oným roztrypaným? Měli bychom ho pohřbít. Je to vlastně regulární oběť kosmického výzkumu. Je to tu samý gráter, aspoň kopat nemusíme. A vy třeba jsou 2 lopaty, tak ho nějak zahrabejte a já mu pak řeknu něco hezkýho. Ale k tomu se ještě dostaneme. No ta nízká přitažlivost má něco do sebe. Jednak jsem se k vejtřase dostal 2 kroky a navíc jsem unes skoro celou vejtřasku. Tady jsou lopaty. Už se těším na Jendův nekrolog. Kdybych tady náhodou zařval, tak ať mluví někdo jiný než tráva. Nechci, aby mi nad hrobem nějaký debil opakoval, ale k tomu se ještě dostaneme a debilně se uchytává. Já ti můžem zarecitovat. Například Fraňo Krála. Ještě jsem nesklapnul paraple, aby tobě náhodou nehráli dřív. Já bych ti zaspíval. Zasvěť ty mi sluko zlatvé. Hotovo. Ještě mu ta paprča umila, vykukuje z pěsku. Aha. Hotovo. Kluci, našel jsem ve vejtřasce muziku, takže jedeme. Vážení pozůstalí, smuteční hosté, před pár minutami nás navždy opustil plechový a velmi drahý výzkumník americké výroby. Byla to rána. Hlavně to třetí balvanem do palice. Nesmějte se. To říká ten pravý. Během svého dlouhého provozu viděl věci jako nikdo na zemi. Ale k tomu se ještě dostaneme. Teď daleko od domova spočinul k zaslouženému odpočinku. Budíš mu lehkej Mars. Ale než se rozejdeme, odpoj mu kabel od baterky. Ještě se trochu mrská. Prepač, robot, pomýlil jsem se, no. Tu máš parenicu na pamiatku. Štefan. Ale tak jdeme, musíme navrkat vejtřasku. Musíme najít nějakou jinou fungující sondu, ale k tomu se ještě dostaneme. Dostaneme, nedostaneme. Do vejtřasky se všichni v těch skafandrech nedostaneme. Někdo musí na korbu k modulu. A tak já půjdem, cisterňa už nežmurka, anteny zabehly a já lepší uvidím na cestu. Počkej, já se takto... Tak? Ach, budem mať celý oštěpok pre seba a vám dám figu borovu, hovida. Hele, na první cvaknutí, čeče má úplně jiný zvuk. To je asi kvůli jinému atmosférickému tlaku, ne? Zní jako nadupaný závodák. Možná, že taky pojede pořádnou kudlu. No tak pouštěj spojku s sitem a tě skončíme na Jupiteru. Je tady malá přitažlivost. Nerad bych se doprdlal na Mars, abych se takových kiláků od českých silnic zabil právě tady ve zdechlý vejtřasce.
to je hardcore. Každý sešlápnutí plynu je skok tak 2 kiláky dlouhý. Ale takhle si prohlídneme Mars za odpoledne. To není těžká nuda jako v muzeu. Hele, jsem rád, že jsem se tohohle dožil fakt. Jako, ale tomu se ještě dostaneme. Bacha, brzdě! Co to bylo? Přejeli jsme druhou sondu. Co to bylo, Štefan 2? Chudák Starky. Pojďte se podívat, chlapi, tohle je nádherný pohled. Hele, tamhle je země. No ta červená barva tady, to je spíš jak scéna ze 7 statečných. Jenom škoda, že je tady tak debilní ticho. Pusti muziku, myslím, že budeš na měko. Ženská by hned brečela. Nechybí vám tady ženský? Zatím jsem tady moc krátce na to, aby mi chyběli. Třeba za 2 roky to přehodnotím. Všetké ženské jsou svině. Iba moja teta Mara je kokot. To je krása. Mým odhadem už máme jenom jeden pokus. Jaký pokus? Najít fungující sondu, víc jich tady nebude. Tuhle už pohřbívat nebudeme. Počúvaj, zaplatil jsi včera v krčmi? Ne. To je dobré, to je vynikající. A obedy na budoucí týžden si poplatil? Ne, nestihl jsem to. Skvělé, vynikající. Ani já jsem je zaplatil. Tak to nás najdu, to je dobré. My hledáme nějakou plechovku, která nás má vyfotit. Fotku poslat někam do prdelový lohoty. Ale tam možná dojde nebo nedojde za 5 roku. A my si tady mezi tím můžeme jít lehnout do díry k tomu robotovi. Protože nemáme skoro co jíst a pít. Navíc mě už oba srete. Já chci domů a chci pivo. A co podle tebe máme dělat? Ale k tomu se ještě... Nehledat nějakou přiblblou pixlu, ale najít toho, kdo ji vyrobil. Tady tu cisternu. Když nás dostala sem, měla by to umět i zpátky. Může se jej opýtat, však já jsem jediný, kdo se s ňou rozprával. A který vě se s ňou rozprávať. Tak si popovídej s pixlou. Zeptej se, kde tady mají fabriky na pixly, co umějí lítat sami. A jestli se jí taky nechce letět zpátky, odkud vylítla. Páč, musíme jít do putiky. A nebo se zeptej, jestli nemají putiku tady. Tím pádem nemusíme tak rychle domů. No počkej, ono zase není jak si cokoliv nalej do ksichtu, že jo? Nemůžeme sundat helmy, není to vzduch? Je. Nie je taky jako u nás, je troška štiplavý, ale dá se to. Ale to ti nakúkala ta cisterna. Já jsem ho zkúšal. Ako jsem si mal oštěpok zjesť, aha? A kým jste se vy s autom zabavali, já jsem všetko napchal do brůška. Takže tady se dá dýchat. Bacha, cisterny lezou antény a zase tak kravsky bliká. A to robí vždy, keď si potřebuje pokecať. Poprat, borovička kokot, borovička sviniar, štrngneme si kokot. Borovička Bratislava, volím HZDS, teta Mara je kokot. Tohle se naučila marťanská populace za 20 let? Tak naše hovory nebyly vždy akademické. No tak je možný, že vůbec není odsuď. Třeba je to ze země, že jo? Takhle kecat umí kde jaká hračka. Třeba nás sem prsknul opravdu jenom ten hořící kerosin a ten výbuch a modul ze Sojuzu s vejtřaskou a trocha štěstí. Třeba si to zbytečně komplikujeme. Žádní Marťani třeba nejsou. A k tomu se ještě dostaneme. Tak snad, aby jsme se nadspali do modulu,
trochu pod ním zatopili a šupem do hospody. A možno, že ta cisterna exploduje a bude mi doma skorše, ako trvala cesta sem. Ale žádnej spěch. Nic nám nehrozí, že jo? V klidu přespíme, vorazíme, ráno koukneme na východ. No nic, tak snad abychom letěli, ne? Hned? Ale k tomu se ještě... Co to, Hergot, bylo? Neříkej, že huláka americká sonda! Štefan? Starký Štefan? Já už radšej sadám. Tu máte podpalovač a pojďte si nastupit. Zapal to! Já nemůžu, chytil bych celý. Zase jsem se podělal. Polil jsem tu cisternu naftou z vejtřasky. Připoutejte se, já doufám, že to bouří. Keby mi jeblo, nečudoval bych se. Ale nalítal jsem se v životě dost, ale dneska letím opravdu rád. Co to bouchalo? Co to na nás bouchalo? Možno teraz odpadla ta vaša vejčaska. Ani by mi to nevadilo, kdyby jsme minuli k beli o tisíc kiláku. Hlavně se trafit na země choule. A cisterna se rozblíkala a zrychluje. O chvíli jsme nad Popradom. Aha, aha. Dojebaná planeta, zase mesiac. Tak to už jsme blízko. To až budem vyprávět, hele, ale k tomu se ještě dostaneme. Skončíme v šaškárně. Nikdo nám neuvěří. Mně hej, já jsem si zobral batožinu s červenými kameňmi a Štefanovu odorvanou umelu ruku. Hele, vidím sokinka zemi, teda to je pohled za všechny drobný. Co to bylo za rány? Jakoby venku někdo běhal po modulu. Asi pontauti, sábotka. Nic by se venku neudrželo. Já už vidím Evropu. A já vidím, že to najebeme do rozbúraného onokulturného na letišku. My přistaneme přesně na místě, odkud jsme vyletěli. Držte se, nějak to nebrzdí. Vida! Ani to teda pěkně to bolelo, ale jsem v celku. Slovenský kosmonaut přistál. Zkušti ku Marsu, už vidím tě oslavy. Já taky, já vidím, jak řadu let chlastáme v hospodě zadarmo. A já vidím moje sochy po celom Slovensku. A já naše ksichty ve všech učebnicích na celém světě. A já vidím, ako ma odfotí aj s babami Playboy. A teba poblej, ale bez báb. Já vidím, že ti dám do držky. Ty nemluvíš, ani se neuchechtáváš. No tak to seš v šoku. Seš vyléčenej, gratuluju. Co vidíš, že seš tak vyvalený? Víš, jak do nás něco bouchlo a pak to ťukalo? No a? Tak za námi, neotáčej se, za náma ve dveřích vidím, že ve vesmíru nejsme sami! Já se strašně omlouvám, bylo to trochu syrový, ale já už měl hrozný hlad. To jsi mě překvapil, to teda, to byl Saigon. A já ani nebudem už asi jedávat dnes. No, to nevadí, ale zalej, co jít můžem, ne? Jdeme na pivo.